Voda je jednou ze základních podmínek života na Zemi. Proudění vody je ale záhadou, jejich řešení patří na seznam 7 nejdůležitějších matematických problémů světa, takzvaných problémů tisíciletí. A ten si Vladimír Šverák vzal za své hlavní téma. Ze zemědělské rodiny v Jablonném v Podještědí došel až k současnému působení v Minnesotě. S úsměvem na tváři a s oblíbenou hrou na kytaru. Jak sám říká, o budoucnosti vody toho víme stejně tak, jako o budoucnosti vesmíru. Popsat proudění vody je složitý úkol, kterého se ale Vladimír Šverák nebál ani během studií, ještě než byly tzv. Navier-Stokesovy rovnice vyhlášeny matematickým problémem tisíciletí. Díky originalitě jeho řešení jej brzy pozvali do zahraničí. Profesorské místo pak získal v USA. A právě tady naplno demonstroval svou sílu a samostatnost. Je to vizionář, který problémům rozumí beze zbytku. Možná právě proto přispěl k řešení jednoho z problémů zmíněné rovnice. Tomu bylo 33 let a už tehdy se zařadil mezi vůdčí světové osobnosti vědy. Výšky, v níž je jeho laťka, se spousta vynikajících matematiků dotkne, zatímco Vladimír Šverák pod ní nikdy neklesl. Zdeněk Strakoš o něm říká, matematika je individualistická věda, a matematici jsou dnes už tak specializovaní, že si napříč obory přestávají rozumět. To, co je drží pohromadě, jsou osobnosti jako profesor Šverák.